Jsou to dva dny, co se v pražské zoologické zahradě oběsil na jednom z provazů ve výběhu gorilí sameček Tatu, jeden ze symbolů zahrady. Ta je ponořená do smutku. Truchlí gorilí skupina, ošetřovatelé i návštěvníci. V zoo dne... Lijáky s bouřkami, které se včera odpoledne a v noci prohnaly Českem, škodily na mnoha místech republiky. Polámané stromy strhaly elektrické vedení a zatarasily cesty. Voda a bahno zaplavovaly silnice. Škody jdou do milionů. Nejpostiženější byly jižní Čechy. Během hodiny tam napršelo až 10 cm vody. Ta pak u Rájova podemlela most na hlavním tahu z Českých Budějovic do Českého Krumlova a silnice se musela zavřít. Věčná provokatérka, zpěvačka Madonna se vzpamatovává z nečekané odezvy znechucených fanoušků. Ti po koncertu v pařížské Olympii vypískali a dokonce jí nadávali. Madonna je prý ošidila, její show totiž trvala jen 3/4 hodiny. Mnozí diváci, kteří zaplatili za lístek přepočtu až 5 000 korun, chtějí své peníze zpět. Policejní honička, která skončila autem v potoce a útěkem ujíždějícího řidiče. Tak to dnes ráno vypadalo v Sezemicích na Pardubicku. Mladík za volantem osobního auta nereagoval na policejní výzvy k zastavení a obcí ujížděl až 100-kilometrovou rychlostí. Šílenou jízdu ukončil až spolujezdec a zároveň majitel auta. Vytáhl mu klíčky ze zapalování. Za pouhých 10 dnů postavila parta nadšenců ve Strupčicích na Chomutovsku technicky pozoruhodnou rozhlednu. Jejich hlavním cílem bylo postavit stavbu, která by zkrášlila okolí mostecké hnědouhelné pánve. Rozhledna je unikátní tím, že není vůbec nikde ukotvená. 8 stánků schořilo ve vietnamské tržnici ve Folmavě na Domažlicku. Požár vypukl před 2:00 ráno. Kvůli vybuchující pyrotechnice se lidé z okolí nejdřív mysleli, že je někde ohňostroj.